Ahoj, ahoj, já vás zdravím, tady je Zdeněk a vítám vás u dalšího dílu, v pořadí druhého, z modpacku Obscurity. A já tady regulérně umírám, no ještě ne, ještě jsem neumřel, ale krčím se tu v koutu, mám hrozný strach někam vylézt, ale bude muset, hlavně mám hlad. Mám tu tři ryby, bychom si je mohli nakonec upéct a měli bychom alespoň něco málo k jídlu, to bude asi nejlepší nápad. Otázka je, jestli bude mít čím topit. Dřevem. Nic lepšího nám to aktuálně nedopřeje. Kolika vůbec mám cobblestone? Gravel, aha, žádný, ok. Takže to vypadá, že se bude muset nakopat všech 8 kousků. Dnes se musíme vydat dolů. Pozbírat nějaké materiály, protože si musíme začít trošku plnit questy, aby jsme získali alespoň nějaké věcičky. Já jenom tady nechci dělat úplně tomu, protože my se potom potvory polezou a já jsem si nevypálil ani čarku, no nemohl jsem, protože nemám pec. To je trošku problém. No snad to nějak dopadne, hele, já už mám vlastně dost koplu. Super. Fajn, takže aspoň nějakou pecičku. Nejsem zvyklý na jiný texture packy, než je klasický Minecraft. Proto mě trošku překvapují vždycky ty bloky, když nějaký vidím. Okidoki, tak já potřebuju si upéct ty ryby. To je první asi věc, která je pro nás nejdůležitější. Budou nám stačit i tři dřeva, mohly by nám stačit. Potřeboval bych taky pokácet ten strom, ale že by se mi tam nahoru chtělo lézt, to není úplně pravda. Ale mohlo by nám padnout jablíčko, to by vůbec nebylo špatný. A hlavně my musíme dolů a naposledy tam na nás vyskočil ten ohnivý creeper, nebo co to vůbec bylo, za potvoru. Hrůza a děs, saplink je super. To je dobře, že nám padnul, ale pojď dřevíčko. My toho dřeva budeme potřebovat hodně, protože nástroje a tak dále. A torčky potřebujeme, torčky jsou tu. Hned po jídlu to nejdůležitější, proto bych si potřeboval vypěstovat víc stromů. Jenom, hele, co tady vůbec máme? Luminit. Naštěstí ta torčka, co jsme dostali za odměnu, nepůjdeš na nás, ne. Dobrý, už tam není asi ta potvora. Naštěstí ta torčka, kde vůbec je tady, nás tu dost dobře chrání. To je sice fajn, ale já chci to dřevo. Mám čím tam vyskákat? Po dřevě to není úplně ono. Hele, ryby, super. Kolik nám to dá? Ale ty přidávají hodně. A dokonce může jíst pořád, tak to je super. Naštěstí tady není takové to ošklivé omezení na jídlo. Já jenom bych si asi tyto knížky tady vyhodil, které budeme potřebovat. Pánvičku se nechám, pánvička je potřeba. Jo, tady máme ty nezapálené torčky a my nemáme zapalovač. Já se musím podívat po těch questech, co tady všechno máme. Ale pro ně bych pokácel ten strom. Dobře, vezmu si nějaký kámen ještě. Odkud se ho vezmeme? Tady odsuď. Jo, tady by se mohli. Cracked stone brick, ok. Nelagovat. Jo, na mě spadl gravel. Aha, dobrý. Dobrý, tak, počkej, kde mám ten kámen tady? Tak. Jestli mě tady něco sestřelí. Já ty potvory tady moc dobře slyším, já jenom si ještě trošku zesílím zvuk. Máme nějaký slabý. Tak. Ale dobrý. Ještě nějaký dřevo tady je. Tak pojď. Tady seš. Moc se přede mnou neschovávej. Jo, oni nám ty ryby sice přidali dost, ale jo, my se healujeme, proto máme zase. To nám zebralo tolik jídla, jo, to léčení. Hele, dobrý, bezva. Tak, může nám růst další stromeček. Jo, ale my nemáme hlínu, já se budu muset ještě, jo, tady je naštěstí. Nějakou sehnat, aby jsme si vypěstovali těch stromů víc. Já bych je nejradši hodil někam ven, ale to asi pro nás aktuálně ještě není reálný. Co je reálný, je, že si uděláme torče. A to jako, že určitě. Já bych si teda měl nějaký dřevo nechat na opravu toho krumpáče, ale... Ono to nevypálí za stolik. Já si tady, ale jeden nechám prozatím. A dáme to přepálit všechno. Ostatní. Snad nám sapling brzy vyroste. A musíme se jít podívat dolů na
Já tě tady slyším, potvoro. Já tě tady moc dobře slyším. Tady seš, no? Tak pojď, hele. No nemůžeš, viď? Nemůžeš za mnou. No jo. Tak já tě pojď, já tě umlátím. Svojí mocnou pánvičkou. Jako mi nic nedáš, jo? To seš pěkný škrt teda, kamaráde. To bysme nebyli kamarádi, no my jsme stejně nebyli kamarádi, viď? Mám aspoň hlavu, no tak to je aspoň něco, když už nic jinýho. Další? Hele, jo, tady seš. Uj, on má malém spadnu na hlavu. Tak pojď, pojď. Pinkaná se zombíkem, super. Ještě, hop. No, zombí masa, bezva. My bychom ho potřebovali ale usušit a na to jsem si... Další? O, oh, nazdar. Dneska budeme vraždit zombíky, co? Ale kolik mají životu, to je hrozný. No jo, jsme v Deep Darku. Pojď, masíčko. Jsme v Deep Darku, no to se nedá nic dělat. Já bych to tady potřeboval trošku zrovnat, ale já nechci moc kopat, dokud nemám torče. 4. OK. Nechci moc kopat, dokud nemám torče, protože... Počkej. Protože... bez osvětlení by to bylo dost... Jo, takhle my si je neuděláme. Pozor. Torč. Já budu muset... Aha, jo, až takhle to je. OK, a Tinker's Torch tady asi není, co? To je tady, ne, to je Invaro, ojo, takhle. Takže já si nemůžu udělat normální torčku, dokud si neudělám. A Steel Ingot, OK, takže dobře. Jak to tak vypadá, tak nejdůležitější je teď získat zapalovač. Zapalovač tady v nějakém questu byl, tady je. Aha, za torčku. No počkej, tak to já si tady můžu ukrást. To je v pohodě. Pojď. Jo, já si ji neukradnu, protože se mi rozbije. To si ze mě děláte někdo humor, ne? Pomoc. Čím já si získám torčku? OK. Tak to je dost špatný. Já ty torčky nemůžu rozbít, no jo. To je špatný. To je hodně špatný. Dobře, OK, mrkneme se dál, jestli tam náhodou nevypadne. No já ten zapalovač prostě potřebuju, no. Část srdíčka. Kompakt mašine. Dobrá, podíváme se na to. Kompakt mašine je tady, jo, tak to my si neuděláme, protože není, nelze vyrobit. Dá se to vykopat? Jo, to se dá vykopat. OK, nám něco z toho ještě vypadlo. Cedulka. Aha, to, co bylo vevnitř. Rozumím. No, tak teď je to docela... No, musím si vzít torčka, aby jsme měli zapalovač. Nedá se nic dělat. O, velká mašina, jo. OK, počkej, tak to dáme někam ale jinam, aby nám to tady úplně nezavazelo. Tak. OK, my do toho asi... Můžeme do toho? Můžeme se tam zkusit podívat. Jo, můžeme tam jít. Dobrá. A nic tu není, protože nám samozřejmě ta čestka, ten strombox vypad. Takže můžeme vypadnout zase ven. Jo, takhle. A zkusíme se ještě pojít do té větší. Ale tam tak... už jsem se rád, že jsem někde propad. Nazdar, slime. Co ty tady chceš? Což je dost nebezpečné, víš to? Haló? Ale ten by nám mohl dát jídlo, co? Tyhle ty modrý slimy se totiž pokud jim dají jíst. Což je docela fajn. Ještě něco? Ne. Jo, je tam ten... Fuj, ten ohnivák, ošklivej. My se budeme muset nějak zbavit, každopádně... Jo, dají se jíst, akorát že já jsem teď najezen. Fajn. Hele, prvně ta torčka. Kde to bylo? Super. Teď už si můžeme vzít asi klidně baťoch. Nebo zase torču. Dáme si baťoch. Třeba nám vypadne něco zajímavějšího. A my si můžeme zapálit torčku. Tyhle ty 4, které nejsou zapálené. Tak, takhle. Torč.
OK, konečně máme první vlastní torčky, no. Akorát se musí člověk hodně rozmyslet, kam je položí, protože no, se mi dát musíme stejně. Protože se nedá vzít zpátky, evidentně. Redstoneový torče, OK. Fajn, tak. Dobře, tak ten čerkou se mi mít nepotřebuju. Otevřeme si baťoch. Co jsme dostali? Super odměna, to se nám opravdu teď hodí. Díky moc. Jo, to čtvrt srdíčko si tady nechám. A mě by zajímala ta větší, jestli se do ní taky dá vlézt. Dá. Oh. To je velká místnost. Ale tohle je celkem dobrý na zabydlení se. Tady bychom mohli. Otázka, jestli nám tady porostou stromy. Můžu chodit jen tak ven a zpátky. Evidentně můžu. Protože to vypadá, že je bezpečněji v té krabici. Mohli bychom to zkusit. Já tam zasadím jeden strom. Mám tady dirt. No hele, já zasadím všechny tři. Ale ono tam neporoste, že tam nebudu, co? To je trochu problém. Hele. Prvně se bude muset jít podívat tam dolů po těch materiálech, které potřebujeme aktuálně, jenom asi si tam budu muset rozsvítit trošku. Horší je, že ten ohnivák tam po nás půjde. Hele, světlo jsem tam dal. Tady se nám něco spavnout, ale může. Já nevím, jestli si mám sebou, já si sebou budu muset vzít tuhleto torču. Ani po mně půjdou ty zmetci. OK. Uděláme to takhle. Pojď kamaráde, kde pak seš? Seš tam? Je tam. No ty jsou ale ošklivý. Jak já se jich zbavím? A tam bych zrovna potřeboval jít, ty bloky já chci. OK, bereme nějaký kámen a zkusíme to udělat trošku bezpečněji. Doufám, že to zvládneme. Ale hop. Vůbec tu nejsem. Ani trošku tu nejsem. Jo, všiml si mě, frajer. Je trošku naštvaný, tak počkej, kamaráde. To neberu. Nejdou po mně z vrchu, naštěstí. Já jsem se tam chytře položil tu torč a nejlepší na tom je, že já si teď nemůžu vzít, dokud se tam nedostanu. Ne, nestřílej po mně. Ne. Jestli uhořím, tak to bude špatný. Nemůžu dělat nic, vodu nahoře nemám dobrý, neuhořím. Sakryš. Tohle nebude taková sranda, jak jsem si myslel. Tohle vypadá, že je docela hardcore, jako. OK. Tak, ještě mi sem dej ten bok. Hehe, nevidíš na mě, viď? To máš blbý. Já bych se k tobě ale potřeboval dostat nějak blíž, frajere. Nějako. Mám tu rybu u sebe. Pojď rybo. Rybko. No, mazej dolů. Já bych potřeboval totiž tu torčku vzít. Hele. Takhle ji vzít. A zkusit ji dát trošku níž. Aby ho to odrazilo. Otázka je, jestli se mi to nějak podaří. Když skočím do vody, tak bych to mohl být bezpečí, co? Ale ono mi to splaví dolů, co? Kuk, nejsem tu. Torčka, co ty na to? Mazej pryč. To je zmetek. Dá se tohle vůbec kopat? Dá se to kopat, super. Luminy, tak si můžeme aspoň udělat nějaké torče, když už máme ten zapalovač. Luminit berem, ale to není, a on to dokonce trošku i září, tak to je fajn. Otázka je, jak já se tady k němu dostanu, nechci skákat po té vodě. Haló, mazejte pryč. Tady jsem, no. Ne. Dej mi tu pánvičku. No, oni koušou docela fest, frajeři. To není dobrý, to vůbec není dobrý. Dochází mi krumpáč, to je taky hodně špatný. Tohle je gravel špatný. Možná bych tam na ně mohl něco hodit z vrchu, ale to se mi asi nepodaří. Nejsem tu. Asi mě zabijou.
Jak já se k ním mám dostat tak nějak bezpečně? Tady bych věděl. Tady budem hodinu řešit tam ty potvory. Jsem myslel, že ho to torčko odrazím a evidentně asi ne, co? Počkej, já bych na ně mohl zkusit poslat tu vodu. Ale na to potřebuje normální kámen. No, slep, dobře, ok, tak slep. Ne, takhle ne? Dobře, tak jinak. Hele, dobrý, tady jsou ty bloky, co potřebujeme. Ok. Já se s nima spokojím. Mně to stačí. Já jich víc nepotřebuju. Mixed compo totiž, protože nám z toho spadne... Nám z toho spadne clay, písek a gravel samozřejmě, ten je fajn. A my to potřebujeme totiž do questů. Nehledně na to, že si můžeme udělat pak Tinkers. Tinkers pets, což bude samozřejmě jedna z dalších věcí. Teď je tady trošku tma, ale já nechci plýtovat torčkama. Horší je, že já potřebuju tu torčku, co jsem tam položil. Tu... Víte jakou? Jsou tam. Já se jich musím nějak zbavit. Cobblestone mám tady. Když to tady takhle zahradíme, tak to poteče tam. Zahradíme to tady. A tady. Poteče to dál? Poteče. Jo. Umírej. Že bychom se jich zbavili nějakým rozumným způsobem. Já vím, že tam teď nic není vidět. Ale já tam nechci moc nakukovat, protože oni to jsou pěkný žmetci. Jo, zombík za namade. Naštěstí tady máme torčku, takže má smůlu. Ještě je tam, tak počkej. Ještě ti posunem ty, to budu trošku dál. Ne, tam zrovna jsem to nechtěl dávat. To je zmetek. Když to dám sem. No, teč tam. Ne. Sakryš. Tak to nebylo dobrý. To nebylo vůbec dobrý. To bylo více než špatný. Já si ty věci musím vzít, protože je dost možný, že se k těm svým nedostanu. A pak bych se tady nahoru dostával dost těžko. Běžím. Nikdo tu není. Vůbec mě nevšímejte. Wow. Co ty jsi zač? Já tě musím umlátit, než umlátíš ty mě. No, tak tohle potrvá asi hodně dlouho. Zmetku. Ale kolik on ubíral? Teď mě ubral... OK. Tak tohle nebude tak jednoduchý, jak si myslí. Sakryš. Tohle je hodně špatný. Ach jo. Mám tam věci, dochází mi životy. Nemám žádný nástroj. Prkínka. Potvory po mně jdou. Jo, tak tohle to nedopadne asi vůbec dobře. Tohle to dopadne hodně špatně. Myslím si, že tohle asi nedám. Já potřebuji dolů. Dolů, rychle dolů. K té své torčce. Hele, mám tady hrobeček, to je fajn. Tak, tady jsem bezpečí. Trochu. Já bych potřeboval vykopat ten hrob, na druhou stranu mi to splaví všechno voda. To není vůbec dobrý. Nebo nesplaví? Zkusíme to. Mám aspoň zbraň? Mám. Zbraň je dobrá. Zbavíme se tady té potvory. Modrej. Vošklivej. Halo. Prčic. Dej mi ty věci. Všechny moje věci. Ten zombie kouše. Já tě tam vidím.
Co mám? Písek, gravel, no. A kde mám ten krumpáč? On mě někam utek. Ah. Tohle je špatný. Tohle je hodně špatný. To je hodně špatný. Ach jo. Ach jo, ach jo, ach jo. Tohle asi už nedám. Nějaký život ještě mám, ale takhle si je vyplýtovat na začátku není dobrý. Pomoc! Pomozte mi někdo! Jak se mám... No já tě vidím, šmejde. Jak já se mám bezpečně dostat k věcem, aniž by mě sejmul? Nereálný, co? Nemám ten hrob. Počkej. Slajma zabiju. Zmetka jednoho. Ta voda je hodně špatná. Ke mně věci, ke mně. No, naštěstí ta zbraň mi padne hned, no, ale že by nám to nějak pomohlo, abych potřeba se zbavit toho zombíka tady. Kde je? Kde je? Nechci se utopit. To by mi ještě zbývalo. Slep. Tak počkej, já se tady nejdřív musím vypnout ty waypointy. Ne, počkej, waypointy ne, to jsou... Ale... Odstranit, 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 tak... To je první věc, co udělám. Ten je tam štve. Pojď. No jo, on mi zebral ten tablet. Nadechneme se a jdem po něm. Umři! Tak, nádech, výdech. Kde mám věci? Je tady dole až, jo? OK, tak těm se asi nedostanu. Tak jednoduše, to mi všechno steklo. A nazdar! Máš můj krumpáč, kamaráde? Co ty, co mi... Máš nebo nemáš? Další zmetek, no dobře. OK, tak tohle to asi... No, tady jsem. Pojď. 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 Tak, ještě nějaký zomboň. Tak co, mám tam nějakou věc nebo nemám? Hele, krumpáč. Svitla naděje. Svitla naděje. Což tady to vykopu? Mi hlavně dochází durabilita. Je tam... Mám tam nějaký věci. Ne, nechci se utopit. Tak, a teď se potřebujeme zbavit tady té potvory. Tak, pojď. Jo, oni jsou dva? Ne, ne, co mě kouše? Co mě kouše? Netopím se, ne, snad. Tma, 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 tma. Musel jsem vyplýtvat torčku, zapomněl jsem, že tady kouše tma. A ne, tady totiž asi zima, dost velká. Tak, pojď. Takhle vyplýtvat srdíčka, no. To se nedá nic dělat, no. Nějaký velký zombík, nebo se mi to zdá? Se mi asi zdá. To zkresluje ta voda. Bez tak. Tak, ještě nějaký zomboň tady je. Nic? OK. Hele, máme něco. Ne! Prčic. Já se potřebuju vyléčit. To znamená, že sníme tady tu modrou blbost. Modrý balónek. A nechce se mi jíst zombie maso. Potřebujeme se trošku vyhýlovat. Asi bych měl vypadnout nahoru a trošku se zmátořit. Jenomže já chci tu torčku. Já ji musím mít. Já bez ní nemůžu odejít. Maminka říkala, že tu torčku potřebuju. Takže si to tady asi takhle zastavíme nějak. Horší je, že mi dochází krumpáč. To je hodně špatný. To je hodně špatný. Teď je kousne tamhle ten a bude zase po mně, ne? Já potřebuju ještě nějaký kámen. Tak. Onem, op, nahoru. Trošku nějakýho kamene a to byla jenom výprava pro Clay a pro Gravel. A je po něm, a je po něm. Tak teď už se nevykopem ani prd. A nemám u sebe dřevo, abych si to opravil, nemám u sebe nic. Jau. Nemusíš do mě kousat pořád. Já potřebuju se tady zabezpečit trošku a vyskočit si nahoru. Tak.
a nějak se bezpečně odsud dostat. No, nazdar, já tě vidím. Jenomže já když tam za tebou půjdu, tak to asi nepřežiju. Kolik mám cobblestone? Hele, když to udělám takhle, by to mohlo být bezpečné, ne? A mohl bych se k té torce dostat. Sice tamhle po mně půjde ten zmetek. Dobrý, dobrý, dobrý. Toho se zbavíme. Halo, tady jsem. Umři. Umři. Šmejde. Aspoň byste by mohli něco vypadnout, no. Prdlajs. To máme. Ještě bych si tady mohl dát, no to mě nepomůže. Já se hlavně budu potřeba dostat nahoru, to je taky špatný, bez toho. Mám sebe písek, hele. A dokonce gravel, super, super, super. Tak, a tu torčku vezmeme a teď musíme nějak vymyslet plán úniku. Když dám gravel sem, tak mi propadne až dolů, co? Nevadí. Počkej, kolik jich tam padá? Jo, oni se tam rozbíjí, sakryš. To mi nedošlo. Ne! Bože! On mě sejmul tady tím rohem! No to je zase dneska díl. To je zase dneska díl. Ale už mi dochází životy, to je to nejhorší. To je na tom úplně to nejhorší. No jo jo, no. Co mám s tebou dělat? Ošklivče, ošklivej. Honem dolů. Honem pro věci. Tak. Hrob. Ne, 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 jestli mi chceš ustřílet. Kde seš? Tady je. Ne. Vypadni, vypadni. Vypadni. Tak, padej. Téměř mrtev. Opět zase téměř mrtev. Pavouk. Budem rádi, když se dostaneme odsud pryč. Nech mě být. To jsou nejhorší mobové tohleto. Poslední život? Tak tohle asi nedám. Musel jsem se uklidit, proto ten střih. Máme poslední život, poslední pokus, prostě tam vlítnu, zkusím tam odsaď tu torčku dostat. Když zemřu, tak zemřu, začal bych znovu, samozřejmě už mimo záznam, dostali bychom se do místa, kde jsme, tak nějak teď. No, to je šílený. Ty začátky jsou vždycky nejtěžší, kor u takových těchto, u takovýchto map. A evidentně jsem tak nějak smolně se do toho dostal tady. Kde mám ten hrob? Kde mám ten hrob? Halo? Hrobe, kde jsi? Kde je můj hrob? Sakryš? Kde jsem zase umřel? Až někde nahoře, ne? Jo, tady je, tady je, tady je. Tak počkej. Dej mi ty věci. Tak, super. Zkusíme se dostat zpátky. Beru torčku a zkusím zmizet nahoru. Písek mám. Kudy bude nejlepší cesta tady takhle asi. Tak, beru torči, beru zbraň. Už nemám dokonce. Evidentně jsem o ní přišel někde. Tady je. Doufám. Mám ji nebo nemám? Ne. Asi mi odplavala. No, to se nedá nic dělat. Já se zkusím dostat zpátky. Rychle. Počkej, vyplav. Tak. Musím se zmátořit. Musím si udělat alespoň nějaké základní věci. Ne. Já si potřebuji položit torčku. Nechci, aby za mnou chodili potvory. Umři. Umři. Teď mi skočí na hlavu něco a jsme stejně v trapu. Potřebuji ho sejmout. Umři, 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 rychle umři. Ten grumpáč nemá durabilitu, takže tím asi nezabiju stejně. Můžu to zkusit, ale... No to. Ubírá stejně jako ruka. Jak je takhle zničený. To mám smůlu. Ale...
Při troši štěstí to zvládnu. Horší, že s posledním životem už jako toho moc nevykoumáme. Tak. OK, no. No, myslím si, že to stačí. Nevím, jestli tenhle díl vůbec vydám. Nejsem si tím vůbec jist. Možná začnu znovu. Uvidím, když to vyjde, tak to vyjde. Každopádně díky, že jste se dívali. Omlouvám se za dnešní faily, ale opravdu se mi nedařilo se tam dostat. Ty lávové potvory jsou hodně silní, no. Budu muset vymyslet nějakou lepší taktiku. Fajn. OK. Díky za vaši pozornost. 4 smrti v jednom díle. A to ještě nevím, jestli mám všechny. No, jsou to 4. Díky za vaši pozornost, díky, že jste si dívali a já se na vás budu těšit zase příště. Ne, já jsem si pokácel sapling. Už mohl vyrůst. Strom, nech je být. Nech je být, ty potvora jedna ošklivá. Nemám tě rád. Já se na vás budu zase těšit příště. Ahoj, ahoj, ahoj.